Ahoj, všechny vás moc zdravím, všechny diváky úžasné televize Cesty k sobě, které bych tímto chtěla moc poděkovat za to, že mi dává prostor šířit svoje myšlenky v tomhle krásném sdílení v čase a prostoru mezi úžasně inspirujícími osobnostmi, které i mě, asi stejně jako všem ostatním, dodávaly sílu a energii ustát všechno to, co se kolem nás děje. A tak já si dovolím poděkování hned na začátku, ještě než dojdeme na konec, protože ta možnost se vyjádřit k tomu, co se děje, je úžasně inspirující v tom, že i mě vede k různým zamyšlením a k takové rekapitulaci toho, co se tady za poslední čas odehrálo. Přiznám se, že už nepočítám dny, nepočítám týdny, ale vlastně díky vám a díky navržení tohoto rozhovoru jsem měla příležitost si sama v sobě zrekapitulovat to, co se vlastně kolem nás děje. Tak hned po tom poděkování za tuto příležitost bych se tedy ráda představila pro ty z vás, kdo mě neznají. Jmenuji se Lucie Biedermann-Doliželová a jsem vlastně lektorkou andělské komunikace. Tímto se zabývám už od svých 15 let a určitě nějakých 15 let vedu svoji osobní praxi, kde se s lidmi setkávám a předávám jim andělská poselství. A dnes tu nejsem sama, jak vidíte, dnes jsem tu v doprovodu panenky Marie, která je nejen mojí součástí dneska, ale také tady za mnou, protože tady ve své pracovně v Praze mám velký oltář panenky Marie. A to je vlastně jedna z věcí, která mi v té situaci, která nastala, velmi pomáhala. A bylo to to, že jsem si do svých běžných dnů vlastně vnášela sílu a energii rituálu. A protože si myslím, že rituály jsou velmi, velmi velkou podporou na naší cestě, abychom se dostali sami k sobě. A vlastně jedna z otázek, kterou jsem od vás z redakce dostala, a já jim mám tady napsané, tak si tak k ním budu přihlížet, abych na nic nezapomněla. A co jsem si vlastně v té době, kterou jsme teď všichni prožili, uvědomila. Já jsem si toho uvědomila mnoho a došla jsem k velké spoustě svých vlastních uvědomění, kdy jsem opravdu... Já jsem si původně myslela, že to bude trošku taková moje dovolená, tady ta korona krize. A už asi po prvních 3 nebo 4 dnech jsem dostala sdělení od andělů, kteří mi napsali, že si mám uvědomit, že tohle opravdu není moje dovolená, ale že naopak moje práce teprve začíná. A já jsem to v prvních dnech nechápala a potom jsem to pochopila. Tak zaprvé si myslím, že abychom se dostali k nějakému výsledku naší práce, že je velmi důležité si pokládat otázky. Smysluplné otázky, na které vlastně můžeme dostávat odpovědi, protože já věřím, že ve chvíli, kdy si položíme otázku a dostaneme na ní nějakou odpověď, tak už zároveň i chápeme nástroje, které máme hledat pro to, abychom dokázali dojít vlastně k tomu záměru, který nám ta otázka s tou odpovědí vlastně předurčila, k čemu bychom měli směřovat. A jedna z takových otázek na začátku, kdy se mi vlastně zastavila moje práce osobní s lidmi, se kterými jsem vlastně pracovala tváří v tvář, tak jsem musela začít přemýšlet jiným způsobem a to, co bude prostě dalším obsahem té mojí práce. A vyvstala mi taková úžasná myšlenka, na kterou jsem přišla díky mé velké učitelce Louise Hay, která zní, jak mohu být ještě více prospěšná pro lidi. A ve chvíli, kdy jsem si položila tuto otázku, tak už veškerá moje zahálka skončila, protože samozřejmě tím, že si položím tu otázku, jak mohu být ještě více prospěšný, tak vám začnou chodit odpovědi na to, jak to můžete udělat. A takže jsem začala točit více videí, začala jsem dělat live streamy, kterým jsem se jako bránila.
Já nejsem úplně milovník techniky, nemám to ráda, trošku si u toho stekám vždycky a všechno mi tak jako trvá, protože nejsem na tu techniku úplně naladěná. Každopádně jsem překonala sama sebe a zjistila jsem, že jsou ještě další formy a další různé kanály, jak mohu být lidem prospěšná. A krásná taková věc k zamyšlení je, jak mohu být nejen více úspěšný, ale více prospěšný. To je asi věc, kterou si teď pokládám. Já jsem se hodně zaměřovala ve svém životě na to, jakým způsobem ukázat, že jsem dost dobrá, že jsem dost dobrá pro společnost, že jsem dost dobrá pro rodiče, že jsem dost dobrá pro svého muže, že jsem dost dobrá matka. A vlastně jsem se zacyklila do takového dokazování, sebeprosazování, kdy jsem se neustále snažila ukázat, že opravdu jsem dost dobrá, schopná, že zvládnu ještě tohle, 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 tohle. A najednou jsem vlastně po prvních pár dnech toho zastavení se a té karantény zjistila, že jsem velmi vyčerpaná z toho všeho prokazování, dokazování, soutěžení, soupeření. A to všechno bylo ve mně někde nastaveno a já jsem to nevědomky vlastně tyhle ty staré systémy používala. A mám pocit, že za to období té koronakrize, takže jsem prošla neuvěřitelným sebeuvědoměním toho, že opravdu nemusím nikomu nic dokazovat a že nemusím s nikým soupeřit a že se nemusím neustále o něco snažit a starat a že můžu jenom být. Vlastně díky svým meditacím jsem se dostala k tomu, že je krásné jenom být a užívat si ten přítomný okamžik bez toho nátlaku, že něco musím a že když vlastně otevřu to svoje srdce, což otevírání jedna z částí té mé sebepráce byla, vlastně na otevírání svého srdce a když jsem se ptala sama sebe, jak ještě mohu více to srdce otevřít, tak mi chodily odpovědi, najdi si ten způsob. A já jsem vlastně mentálně chodila do svého srdce a odemykala jsem ty zámky, které byly v mém srdci zavřeny vlastně třeba ze strachu z ublížení, ze strachu z opuštění, ze strachu z nedostatečnosti, ze strachu, že budu zklamaná, zraněná. Takže já jsem opravdu tu krizi, kterou můžeme tak nazývat, prožila vlastně v lásce sama se sebou, v tom sebepřijetí. A neunikala jsem od těch výzev, které přicházely, to znamená, že jsem si neustále uvědomovala to sdělení andělů, že tohle to není moje dovolená. Ale že tohle to je velmi intenzivní a důležitá práce, kterou bychom podle mého názoru měli odvést sami na sobě. Určitě k tomu všemu, co mě přicházelo přes andělská poselství, karty a různé další nástroje, to všechno bylo úžasné. Ale musím říct, že co je úplně skvělý, je, že jsou televize jako třeba Cesty k sobě nebo další různé informační kanály vlastně na internetu, kdy vy dnes opravdu pár kliknutími najdete neuvěřitelnou spoustu informací, kvalitních informací, které vás můžou na vaší cestě vlastně posouvat a nemusíte za to platit víc než za cenu internetu a toho zařízení, které asi dneska každý má. A doufám, nebo myslím si to, že každý máme prostě nástroje k tomu, abychom se dostali k informacím na internetu. A ta neuvěřitelná možnost toho čerpání, ta mi velmi pomáhala. Ať už to byl tady rozhovor na Cestách k sobě s Janem Vojáčkem, nesmírně úžasná inspirace, která mě velmi obohatila. Za to bych chtěla poděkovat. Ať už to byly online koncerty hudebníka Maoka, vlastně, který vlastně tvořil pro lidi nezištně. Jehož jsem si prostě rozhodla, že opravdu chci podpořit a poděkovat mu za to, protože jeho včerejší online koncert byl neuvěřitelný. A ukázalo se, jak velká síla v těch lidech je. Prostě, když si třeba položí tu otázku, když teď nemůžu mít svoje koncerty, jak mohu být ještě více prospěšný. A určitě skvělý projekt Kalmana Horváta vlastně na učení se pravou mozkovou hemisféru. Skvělá věc, kterou jsem podpořila, můžete ji najít na mém Facebooku.
Tak to jsou všechno věci, které mi byly nesmírně nápomocné a stejně tak i já jsem se snažila být nápomocná k tomu, co se tady děje. Určitě jsem došla k velkému uvědomění toho, jak velmi nás v našem životě omezuje čas. Při jedné meditaci jsem se vlastně dostala do stavu, že jsem se z toho změněného stavu vědomí probudila. Bylo to ve tmě v noci a nevěděla jsem, kolik je hodin. A já jsem si najednou uvědomila, že pátrám po tom, kolik je těch hodin, protože mobil jsem měla úplně vypnutý, a že vlastně pátrám po tom, kolik je těch hodin, abych vlastně zjistila, jak se můžu zachovat, nebo jak se mám zachovat vlastně vzhledem k tomu času. A uvědomila jsem si, jak velmi nás čas omezuje, jak velmi jsme jim řízeni, jak úžasné vlastně v té karanténě bylo, že jsem nemusela stávat podle budíku, ale stávala jsem podle nalazení svého těla. A často se mi stalo, že jak ta únava z toho všeho dokazování, prokazování, soupeření, soutěžení, vytváření dalších a dalších aktivit, projektů, věcí, že jsem velmi unavená a že si potřebuji odpočinout. A probudila jsem se třeba ráno a cítila jsem tu velkou únavu a moje tělo by mi řeklo, že třeba potřebuji ještě klidně 3-4 hodiny spát. A pak jsem si vzala ten telefon, podívala jsem se, kolik je hodin a podívala jsem se, že už je třeba 9:30. A najednou mi naskočil vlastně ten můj program, že už musím vstávat, protože ten den nebudu produktivní, protože musím udělat tohle, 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 že se musím postarat o rodinu, že se musím postarat prostě o domácnost, že musím vyprat, že musím vyžehlit, udělat e-mailové konzultace, odepsat spoustě lidí na spousty dotazů. A vlastně jsem přemohla tu inteligenci toho svého těla a šla jsem udělat to, co mi řekl ten čas. A ta moje představa o něm, na rozdíl od toho, co bych třeba v tu chvíli chtěla udělat já. A mě je 37 let a dlouhou dobu si sama v sobě řeším téma dalšího dítěte. A další věc, kdy jsem si uvědomila, kdy nás čas velmi omezuje, je to, že my jsme vlastně tím časem a tím naším věkem, který máme určený v čase, velmi omezené jako ženy v té plodnosti. A mě kdyby se někdo zeptal, kdyby bylo úplně zapomenuto, že je nějaký čas a že je nějaký letopočet, kdy jsem se narodila a že je mi tolik a tolik let, kolik my jsme vlastně určili, že mi má být. A někdo by se mě zeptal, jak se cítím jako žena, tak bych určitě řekla, že se cítím na 30 let, že prožívám vlastně expanzi svojí plodnosti, hojnosti, radosti, kreativity a tvoření. A to by mi řeklo to moje tělo, a ta moje esence, ta moje energie, ta moje duše. A zároveň se tady objeví nějaký pan doktor, který řekne, ale Lucie, vám už je 37 let a vy už byste opravdu měla jít na IVF a měla byste tuhletu situaci začít řešit. A už jste stará, vaše vajíčka stárnou, za chvíli je nebudete mít. A takovým hlubokým uvědomováním, sebeuvědomováním jsem si procházela, kdy jsem si vlastně ujasňovala, co pro mě bude tou další pravdou v mém životě. Takže když celý ten balíček nějak zrekapituluji, tak bych řekla, že velmi cenné pro mě bylo to zastavení, kdy jsem pochopila, že nemám řešit otázku toho, jak budu dál vydělávat peníze, jak budu dál vlastně tvořit tu hmotnou formu, ale vlastně, že velkou výzvou pro mě bylo nabourávání těch starých struktur, ve kterých jsem žila a vlastně znovu vytváření nových uvědomění si toho, kým jsem já, kam směřuji a co si ve svém životě vlastně přeju vytvářet a prožívat. A jak už jsem řekla, velmi nápomocné mi byly nástroje, které jsou nám vlastně velmi jednoduše k dispozici, které jsem velmi hodně využívala. A tak jako někdo má předplacený Netflix a vlastně sleduje seriály, tak já jsem takhle každý den sledovala vlastně seriály různých inspirujících osobností v České republice, které jistě máme. Na druhou stranu se mi v posledních dnech také ukázalo, že i lidé, o kterých jsem si myslela, že jsou na velmi vysoké duchovní, velké duchovní, nebo v duchovním uvědomění, takže i oni dělají chyby a že vlastně ta dokonalost neexistuje, že všichni jsme v procesu učení
A vlastně, že ten tlak, který jsem na sebe vytvářela, že ještě potřebuju být jako někdo, ke komu vzhlížím, tak se mi vlastně ukázalo, že nejlepší formou vzhlížení je objevování vlastních schopností, vlastních hodnot, vlastních neomezených schopností a možností a vlastně uvědomování si, že opravdu ten náš potenciál je absolutně neomezený a že takové to vzhlížení k někomu, zbošťování si lidských bytostí je vlastně nesmysl. My můžeme být inspirováni, můžeme být obohacováni, ale přesto bychom se měli asi navracet k tomu, co v nás roste, co my vytváříme, co my se učíme, co po sobě zanecháme. Já tady v těch otázkách, vlastně co pozitivního mi tato situace přinesla, tak to jsem asi odpověděla, že je to vlastně to uvědomění si toho svého neomezeného potenciálu, který na naší cestě spolu vytváření máme a vlastně úžasný byl ten prostor, který jsem dostala vlastně pracovat si sama na sobě. Co bychom se měli naučit? Z mého úhlu pohledu bychom se měli naučit být více důslední k maličkostem v běžném životě, jako třeba když jsem si tady procházela tu prázdnou Prahu a měla jsem příležitost koupit si prostě kávu s plastovým víčkem sebou, tak mi došlo to uvědomění, že tu kávu si opravdu můžu udělat i doma bez toho plastového odpadu. A že umění si vychutnávat vlastně krásného okamžiku tady a teď můžeme i bez kávy s plastovými víčky, bez vlastně těch cukrlátek, na které jsme byli zvyklí a že vlastně když každý z nás udělá tuhletu malou změnu, takže můžeme vlastně eliminovat ten plastový odpad. Já se pořád vracím k plastovému odpadu, protože jsem si myslela, že je standardní a normální a běžné v dnešní době, že třeba třídíme odpad a zjistila jsem, že i lidé, kteří na sobě tvrdí, že na sobě pracují a procházejí různými ceremoniemi a duchovními společnostmi, tak přesto je pořád pro ně problém plastovou lahev od mléka na místo dotříděného odpadu hodit do odpadků. A to je prostě věc, která pořád podle mě vypovídá o tom, že jsme toho ještě tolik málo pochopili. A další věcí je, já jsem četla, jedna lékárna vydávala takový časopis, který byl zdarma a ten časopis vlastně, v něm byl rozhovor s Radkinem Honzákem a on tam vlastně popisuje něco v tom smyslu, že pokud se vám nějaká situace v životě zdá velmi jako těžká, náročná, že si máte třikrát položit otázku, opravdu je to tak blbý, jak to vypadá, nevím, jestli to říkám úplně přesně, ale vlastně si to třikrát máte si na to odpovědět. A já jsem takhle byla v lese po roce, kde jsem se ocitla, najednou jsem zjistila, že ten les téměř není, že to, co bylo před rokem, že to prořídlo, že tam nejsou téměř žádné stromy. A tak já jsem si tak sedla a v takové polomeditaci jsem se vlastně začala ptát sama sebe a opravdu je to tak blbý, jak to vypadá, protože ten Radkin říká, že pokud se dostanete do nějaké životní situace, která se vám zdá opravdu neřešitelná, příšerná, takže když si třikrát položíte tuhle otázku, takže vám z toho ve finále vyjde to, že to tak hrozný není. A já jsem si to třikrát položila a zjistila jsem, že mojí odpovědi zůstávalo ano. A položila jsem si další otázku, co já můžu udělat pro to, abych vlastně pomohla tohle situaci řešit. A velmi důležitá věc, sázení stromů. Opravdu sázení stromů je věc, na kterou nedám dopustit, protože každý jediný strom, který každý z nás vysadí, má svůj smysl. Bez těch stromů se tu udusíme. Vlastně bez těch stromů tady nepřežijeme. Takže úplně takhle základní, jednoduché věci je třídění odpadu, sázení stromů. Vůbec bych to tady neposílala někam dál do vyšších dimenzí a do cestování mezi plejádami,
a navštěvování různých jiných světů, protože my jsme se ještě nenaučili základní věci tady a teď, podle mého názoru. Snad se za to na mě nebude nikdo zlobit, ale je to tak. A jak nás vlastně tato situace posunula? No, tak na to by si asi měl odpovědět každý sám, jak ho tato situace posunula, jak mu změnila úhel pohledu na život, žebříček hodnot. Já sama za sebe můžu říct, že jsem prožila jedno z nejkrásnějších vlastně sebeuvědomování, kterým jsem projít mohla, protože jsem vlastně zjistila, že jsem toho schopná sama za pomoci nástrojů, které jsou mi tady k dispozici vlastně téměř zdarma. Tak to je asi tak to nejdůležitější, co bych k tomu mohla říct. A děkuju vám všem, kdo tohle sledujete, nejenom mě, ale i další lidi, kteří se snaží vám předat vlastně část té své moudrosti, ke které došli. A děkuju Alžbětě a Adriance a vlastně všem, kdo tvoříte tyhle krásné věci, jak říkám, to, že my tady dostáváme nějaký prostor k šíření vlastních myšlenek, názorů a úhlu pohledu, je úžasné a já za to moc děkuju. Děkuju všem, že jste se dodívali až do tohoto bodu. A třeba se zase někdy brzy uvidíme, ať už při osobním setkání a nebo při setkávání se kdekoliv jinde, které doufám, že nám brzy bude dovoleno. A možná ještě jednu důležitou věc, dalším uvědoměním mi je, jak se asi cítili lidi v totalitě, když nemohli cestovat, neustále byly nějaké zákazy, nemohli šířit, tak jako já teď můžu šířit svoje myšlenky, svoje názory. A nechtěla bych, aby to nastalo, nechci se k tomu vrátit a všichni bychom se nad tím možná měli zamyslet, až budou volby, jakým způsobem se k tomu všichni postavíme, protože vidíte, že vlastně svoboda není samozřejmost a je velmi snadné o ní přijít a to přece nikdo z nás nechce. Tak mějte krásný den a děkuju, že jste tu byli.